Ahoj kamarádi, já vás tady zdravím u dalšího videa a dneska tak si povíme něco o tomhle batohu. Jedná se teda o batoh od firmy Eightfields. Jak už víte, tak od firmy Eightfields toho mám poměrně dost, když to tak budu jen tak jako rychle prolítnu. Tenhle batoh, potom mám sniper batoh, který nosím na větší čundry, potom mám malej taktický batoh na vestu, taktickou vestu, chest rig, no mini rig teda, několik popruhů na zbraně, rukavice, no prostě hodně, tak nebudu to dál rozvíjet. No a tenhle ten batoh je teda, byla teda náhrada za batoh od Miltecu, protože Miltec už byl trošku nemocný a už teda není, a ačkoliv teda mu jako skoro nic nebylo, tak prostě už místama měl díry a byl lehce podtržený jeden popruh ramení, takže jsem se ho už zbavil, protože prostě jsem chtěl něco nového stejně zkusit, a proč zkoušet něco nového, když to starý ještě funkční. A Miltec teda ten vydržel opravdu dlouho, jo, a za tu cenu už se mi v podstatě tím, co zažil, tím, co dokázal a tím, jak jsem se k těm jako hova dochoval, v podstatě se mi zaplatil za tu dobu, co jsem ho měl. No a tadyhle to je teda jeho nástupce a my si o něm teda něco řekneme. Jedná se teda o 20-litrový taktický batoh s místem na přilbu od firmy Eightfields. Místo na přilbu je tady v přední části. Nemusí se používat jenom na helmu, protože primárně se jedná o batoh na airsoft, ale samozřejmě se dá používat i na jiné věci. Já ho nosím na krátký čundry, jednodenní, dvoudenní. Nosím ho na krátký potulky, vycházky, nosím ho na naše nové místo, na náš nový flag, na práci, vyloženě nosím si mě nářadí, náčiní a podobné věci. Jo, nosil bych ho na boudu, kdyby ještě existovala a tak. Nicméně teda, materiál tohohle toho batohu, tak jako u všech dalších podobných věcí od Eightfields, je teda polyester 1000D, který by měl být lehce voděodolnej nebo voděvzdornej, lehce odolnej proti potrhání. A ještě jedna věc by tam měla být, ale tu si nepamatuju, bohužel jsem si to nevyfotil, nepřepsal, takže si to nespomenu. Nicméně teda 1000D polyester není vůbec špatný materiál, proti vodě funguje poměrně slušně, jo, na normální teda látkový batoh, plus teda ten batoh má v těch důležitějších místech ještě zátěr, ale to si řekneme až za chvíli. Takže váha celého batohu je 900 gramů, což tak jako prázdnilo samozřejmě, tak jako je takový docela slušný a nevím, není to úplně špatný. A objem je teda 20 litrů psanej, udávaný. Já si osobně myslím, že 20 litrů má jenom hlavní komora, protože do každý boční kapsy jsem schopnej se ještě dobalit. Například tady mám čelovku, ledkovou lucernu, olej, ruční baterku, zapalovač, křesadlo, a v té druhé buď utáhnu plechovku, pití a něco jiného, nebo už jsem tam měl strčený třeba taky svůj plynový vařič Meva Spark a pár věcí k tomu, jo, takže tak. Takže za mě je docela slušný. Sem dopředu se dá strčit nádobí, aby se vám nezasíral vnitřek batohu, tady tu síťku rychle vyklepete, oklepete a je čistá, jo. A podle mě 20 litrů má teda jenom vnitřek samotného batohu. Ale je možný, že se mi to jenom zdá, že je větší nebo velký. Nicméně teda. batohu je taky místo na rezervoár. Tady nahoře vidíte, že tady strkám někam ruku. Je tady vlastně gumou krytý vývod na hadici od Camelbacku nebo rezervoáru na vodu. Je to dělaný teda primárně na rezervoár na vodu 2,5 litru od Eightfields přímo, ale měl by se tam vejít kterýkoliv rezervoár, který si vyberete. Ideální je, tady jsou na něj dvě karabinky, tak nějaký se systémem zavěšení na dvě karabiny. Jo, dělají to právě například, myslím, Camelback a podobný. Myslím, že to možná to dělá i Source, ale nejsem si tím úplně jistý. Nebo v batohu samozřejmě lze taky při takovým tom každodenním nošení, nebo casual nošení, nebo civilním nošení, tak v něm jde samozřejmě používat taky 15-palcový notebook. Údajně neskoušel jsem to, protože notebook, ačkoliv vlastním, tak vlastním notebook malinký a ten mám na rýsování různých technických nákreslů a podobně.
a ten notebook má, nevím, míň podstatně než je 15 palců, takže se tam vejde úplně s přehledem, ale 15 palcový by se tam měl samozřejmě vejít taky. Vosa, jestli mě dobneš, tak tě zakousnu, ano? Děkuji. Tak, no a teďkon si teda řekneme takový to nejdůležitější, co nás zajímá. Z čeho se ten batoh daný skládá a kolik vlastně vůbec stál. Takže batoh mě stál, teď se drobě zasmějete, celých 840 korun. Ještě jednou. 840 korun na obchodě Airsoft Morava. Je to jeden z největších dodavatelů za rozumný peníze zboží od značky Eightfields. A my si teď vlastně ten batoh teda celý takhle, já tady jenom umístím do brašny písek vypilníček, aby mi nepřekážel, a my si teďko ten batoh teda celý ukážem. Takže první co musíte, abyste otevřeli hlavní komoru, tak je teda odklopit tady místo na přilbu. Jo, vejde se vám sem, vlastně zkoušel jsem tam dát klasickou standardní skořápku naší československou armádní nebo českou potažmo ocelovku. Zkoušel jsem tam narazit ruskou přilbu SSH, teď nevím přesně to číselní, asi 39 nebo něco tak. Prostě SSHčko ruský, zkoušel, nebo sovětský. Zkoušel jsem tam německou druhoválečnou Stahlhelm, jo, klasickou. A zkoušel jsem do toho jak přilbu typu, modernizovanou přilbu typu Mitch, tak starší, novější přilbu typu Fast, která se tam vejde úplně bez problému, ještě tam je hodně moc místa okolo. Jo, já tam měl naposled teda strčený pitlik s noktovizorem a pár dalších věcí, jo, takový ty věci na takový to rychlý převylečení na noc, na airsoftu, a to je tak jediný. Jinak tam nosím běžně, tam nosím například buď ledvinu, ešus, nebo konvičku a něco, a nebo obojí dvojí nádobí od kupilky, jak velkou misku, tak hrnek. Jo, ale dá se tam nosit strašně moc věcí. Na předku, tadyhle tý přední části máte velcro panel na nášivky, já tam mám takhle strčený 3 nášivky, že nemám žádnou, není známá žádná alergie na léky, českou vlajku, a mám tam nášivku od Hugo Bushcraft v oranžové barvě. Potom tam teda má, tady máte teda zhruba 3 řady po 5 jakoby sloupkách mole systému, nebo pals vazby, mole vazby, a takovejhle jenom takovouhle malou kapsičku nepromokavou na něco malýho, dejme tomu dokladovka, peněženka, jo, nebo něco, já tam třeba nosím součásti z lékárničky, například, nevím, abych to tak jako shrnul, dejme tomu tam nosím termoizolační folii a podobně, takový ty plochý věci, jo, mám tam strčený pytlík, v tom mám jakoby takový ty samaritány, magneziový sáčky a podobně, takový ty nakopávače, nabudovače a tak. Jo, jinak nic. Dál tady máte na boku, nebo na přední straně máte hlubokou kapsu, je vlastně od tři čtvrtě výšky batohu, vlastně celá výška skoro, až dolů po spodek. Tam nosím ideálně taky plochý věci, dejme tomu by se tam nosili papíry, sešity, bloky a podobné věci, nebo já tam třeba nosím prkínko na vaření. Proto je to takový místo, ve kterém to nepřekáží, a mám tam třeba k tomu strčený ještě kafe od Coffee Brewer, pytlíky. Teď se teda dostáváme do hlavního úložního prostoru. Hlavní úložný prostor je zhruba 15 čísel široký a je to vlastně taková jenom černá díra, ve které jsou dva stejní organizéry, jeden na Camelback právě a druhý dejme tomu třeba na ten notebook, aby se neplandal v tom hlavním prostoru. Jo, a je to taková bezetvará černá díra, kam prostě nacpete všechno možné, já to tam všechno naházený, jindy to skládám. Dá se to rozepnout zhruba do čtvrtky, zbývá vlastně jenom vejška kapes, která se nedá rozepnout. Bohatě to stačí, nemusí to být rozepínací jako kufr, jak říkám já, jako byl třeba ten Miltek. Tu to stačí bohatě na takový to obyčejní zabalení, jo. Takže tak, to by byl teda...
si přednám, abych to měl po ruce. A se mě omluvíte, rovnou tam uchodím tohle. Tak, to by byl teda celkovej hlavní prostor batohu a podobně. Odleď ty mrcho do prdele, fuj. Lej do prčic. Nahni, svině, mrňavá. Ale pak tady máme teda dvě stejné kapsy. Jejich přibližný objem vám bohužel nepovím, protože ho nevím. Ale jak jsem už říkal, vejde se tam poměrně dost věcí. A myslím si, že to je teda dostačující. Odleď do prčic, no ano, děkuji. Svině jedna. Tak, že to je teda dostačující objem pro... Nechceš letět pryč? No, děkuju. Mrcho. Tak, že to je teda dostačující pro opravdu... Dalo by se s tím vyrazit i na celý víkend, ale já mám radši větší pohodlí zádobího systému. Což mi teda přivádí ke zbytku batohu. Batoh teda má normálně klasický nosní ucho. A dál teda má obyčejný, lehce polstrovaný, ale funkční zádový systém. Potíte se s tím jako kráva. Nebudu vám lhát. Ale pohodlný to poměrně je. Ramení popruhy jsou tenký, ale jsou polstrovaný a mají tady hrudní takhle spojku, hrudní popruh. Dál tady máte dva D kroužky, třeba na připnutí, jak tady mám karabinku, rukavic přes karabinu. A pak tady máte právě kvůli camelbacku držáky na hadice. To je vlastně všechno na batohu, jinak není nic složitýho, nic jiného. Ten batoh je extrémně jednoduchý, funkční a za mě, za tu cenu přijatelnou 840 Kč, nebo dejme tomu sežene toho i do 900 jako jinde třeba, tak za tu cenu je podle mě úžasný a funguje až moc dobře na tu cenu. Čekal bych, že to bude hrozně velká sračka, ale je pro mě ideální, že je široký na ty záda, protože třeba Miltek byl strašně uhoučkej na moje záda. Tu ten je širší podstatně a podle mě to je pro mě aspoň lepší, že je takhle široký a docela mi vyhovuje právě tvarově ty záda, že jsou ideální, neškrtí mě to, netahá mě to za ramena k sobě a podobné věci. Je to pohodlný, je to funkční, je to dobrý. Já ho osobně doporučuju, pokud s ním máte někdo zkušenosti, napište svůj názor. Samozřejmě neříkám, že se jedná o batoh, se kterým máte ujít denně 30 km. Jo, beru to jako batoh, který je prostě určený na takový to, aby s tím člověk vypadal dobře na airsoftu úplně primárně, nebo si s tím došel do práce, jo. V podstatě jako a takhle, nebo do školy, nebo podobně. Já to beru tak, že ten batoh pro mě funguje na to moje natáčení, funguje pro mě na ty moje procházky, potulky a podobně a nehrotím to, takže tak. To by bylo tak nějak všechno, děkuju a ahoj.